Dneska máme v plánu hrát Clash, by the way. Clash, který mimo jiné teda, který budeme hrát se Skubem, ale nevím s kým dalším. Teďka to skládám nějak dohromady. Pája mi kešuje mimo domov, Morče jeď vedle komentuje, kapesník je někde v prd. Ano, psal jsem mi kapesníkovi. Karozy má nějaký content s Dantesem, budou balit holky přes Minecraft, nebo co mi říkal? Cokoliv. Takže doslova nikdo není online. Cože, já nevím, neptej se mě, vole. Karozy mi psal, že dělá nějaký Minecraft Roblox, vole, s ostatníma streamerama proti nějakým holkám. Opat, ty vole, ještě nám u toho bude točit automaty a zavřou nás za gamble. Kde je refund? To je škoda, že to nejde, že? Že by ti někdo dal suba, ty si ho refoundneš a připíše ti to 4 eura na účet. To by normálně se v tom dala postavit kariéra, že by člověk obcházel streamy, všechny různý streamy a tam by žebral o suby a potom by je vracel. To by normálně full time job. A co máme v plánu? Máme v plánu invade, evidentně. Ty vole, oni šli asi invade taky, brácho. Tvá, to mi neříkej, že nikoho nepotkáme. Jo, oni lane swapnuli, pozor, je to Aurora na top lane. Tvá, ty rozklikávačky vždycky, ty první hry. Já to nechápu, jak vůbec takovou hru můžeme hrát. Že zkusit divenout? Jako můžem, no. Čekám, já nemám baka. Pomoc? Okay. Jeden target. Jdu vyrolku. Je bez flashu. Nice, good job. Krát jsem musel flashovat tu karmu. Je bez flashe, jo, ta karma je bez flashe. Je, já jsem se ztratil. Máme. Nice. Okay. Pozor, pozor. Musí jít out jenom. Nice, hezky, hezky, hezky. Jirolka nemá flash. Co mě zvládnou resetnout? Proto se tady tam hrozně těžký zalinka. Máš tam Jirolku? Je ta clownu? Já vím, proto jsem bejtil. Teda mám hlavně karmu zase, že jo? Jsem se nechal nabejtit. Proč se nechávám bejtit? Ježíš, kdy ten týpek jenom intí, ty vole, s tou lónou. Podívej, jakou waveu mě to stojí, vole. My god, buddy! Já to frýzuju. Dík. Jsem dobrý, mám pasivku. Okay. Chceš si ještě chasenout tu karmičku? Ona tam někde je? Chci dopušovat linku, ale to je kill pro tebe, vem si ho, nabídni si. Kontrolka. A tady je karma. A, běžím, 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 běžím. Nemá flash, jo? Nice. Běžím, ale nemám účko. Ne, bez lóny podle mě nevyhráváme. Ne, musíme pouštět. Můžeš mi koukat? Jde mi sem hackerem, já chci jít pro outplay na oba, když tak. Jo, vydrž. Dej mi 10 teček. Dobrý. Tak já to stavu zpátky, ten plát asi nevemu, co? Nedal jsem mi do věže nějaký náhodou? Mrk, mrk. Nedal, fuck. Jeden basic do věže, mohl jsem to mít ještě i s tím. Nevím, no. Týpek píše, že ho kempí ten hackerem. A ten hackerem má jedno KP, no. Máš pravdu. Celý stan si tam postavil, ty vole, na tebe. Pitomej hekarim. Okej, okay. Nice. Ty pokračuj dál. Zauti, zauti! Říkám ti, no! Já ho flashnu, vole. Vůbec se s tím nebudem srát, trácho, vole. Vedle, vedle, nevadí. Dobrá práce, Peťo. Ty vole, první hra a nějak to kliká. Au, bych měl být pro ten botrek, ty vole, a ne tady grízat pláty. Chytám Auroru. Jo. Ale ona to vyignorovala, ta lona. Nice, hezky. Jako my na botu máme skoro tarec už, to je super. Já na midu taky, že jo? Je právě úplně bombastické, akorát tam nesmí zebnout. Ezreala na midu, já neportím, jo? Jo. Nebo? Ne, my to jenom... Pohodě. To... Prema ve slashe. Jo, Irelka ve slashe taky, jo?
Jejda. Aurora z Botsidy? Kde jsi tam vzala, vole? A ne, double lifesteal tady? Ne? Asi jo, co jo, do něj rovnou. Yes. My bad, sorry, jsem byl greedy, ale mě nenapadlo, že půjde z botu, to jsem nečekal. Jakože vůbec jsem to nečekal. Okej, hrajte toho draka a divnu top. Já musím out. Nice, dobrá práce. Maličkost. Ezreal ult poletí, nevíš? Nevím, nemáme na něm vizi. Hekarem, když tam přijde, tak nemá ultimátku, jo? Já mám ten v bázi a oni možná berou objektiv, tak já jdu raději pro něj. Já jdu back a jdu hrát toho Heralda. Dobře. A já musím rád asi teda tu, tam toho zajíčka, vole. Ten Hekarem, koukám na něj. On zaultil i? Jako fakt, jo? Wow! Ne. Dobrý. Já jsem to posral asi. Yes, já jsem to hrozně posral. Oh. Nice, pěkně, ještě si pulnul. Hezky. Víš ten way? Pojď, trep to, vole! Way! Blokuj je! Nice, good job. Ale to byl 4v5 nice. Fight, to je podle mě úplně v pohodě tohle. To já si koupím ten Vincent asi jako druhý, ale oni mají jenom single AP, víš co, mě to moc jako nechtělo hrát. Tady no, tak ten, ona, ale... ta Aurora je na tom jako asi úplně nejlíp, že jo? No ona je ale jediná na tom dobře. Jako. Aspoň jediná, forsnu, může ohrozit. Forsnu jí do vojdy early, no. Ježišmarja, ten set zhebne, i když tam nikoho neměl, vole. Já si myslím, že ona ti dodává fakt jako dobrý staty, víš? Teďka jo, to dává, ale ty chceš prvně jako ideálně ten crit, že jo, podle mě dokončit, ne? Asi 100%. No, asi jako jo, no. Hele, já budu takový dobroty, že já ti postavím teďka Night Slow, jo? Tady bude Hekarim nejspíš, ne? Tady jsou hlavně Vardy, evidentně. A už mám nějaký rezisty, už mi nedal vypínačku, to je zajímavý. Bacha, ať to nepřeženeš. Jsi tam sám, vole. Čus. Hey, good job. Nemám moc co stakovat tady, takže asi jo, no. Hleda, že bych zkusil hrát tady ty dva ještě sám šašky, ale to už je trochu moc asi. Oh, to je podle nebudu greedy! A nebo budu greedy? A tam někde je v tom keříčku. Já bych šel barona, vyhýluješ se na něm. Se ještě koukáme, jestli někdy nerecalluje, ať nemáme v zadku, vole, Auroru. Dobrý. Nice. Běžím. Akorát mám pro tebe smutnou novinu, brácho, asi z toho vezmu draka. Nevezmu. Přežiješ to? Já to přežiju, ale nenechám jeho. Je pravda, že já tam můžu portit, jako. Set sakramensky rychle. Hekary mi tady hlavně. Já získám ještě prio na midu. Aha. Hekarim za zadu, bacha, Hekarim. Dobrý, držím ho tady za koule. Pořádně. Já vše jenom mysnul, vole. Dobrý, já ještě vezmu jednu top waveu a potom když tak můžu portit za tebou, jo? Ale Aurora je mrtvá a myslím, že oni bez ní fakt nemůžou vůbec nic, kámo. Ten set je prostě nemocný, kámo. Má teleport, proč neportí na ten top? Proč odevzdává objective bounties? Nice. Jo, tak odevzdáváme další objective bounties, jo? Jo, tak pouštíme inhibitor na to play, na si. Hekarim engageuje. Okej. Fuck, ona to přežila. Já ti nepomůžu asi, brácho. Máme jeden život. To je frajer, viď? Ten set, vole, podívej se, co se stalo zatím na top lane. Tyva,
Dvě bounty úplně zadarmo. Ach, jo. Jo, s tier 2 hezky. Pěkně to dává. Pěkně hraje. A víš, co pušnul na bot lane za trade? Nic. Já tam běžím. Tam má... Já tam běžím. S ním hraju. Tam bude Aurora. Já jdu. Okay. Jsem zpátky. Jo. Nemám cooldowny teď. Musím to hrát pomalinku. Ezreal na mě. Já jdu. Mám i tu Auroru. Okay, já nemám HP. To byste měli mít i beze mě. Já se musím jít dohealovat na waveu. Set zatím pushuje sideu. To by mělo být v pohodě. Report set toxic. Jak to tam poslal nenápadně? Jako, já jsem si toho týpka musel mutnout. Málo koho se jako mutuju. On pak už nic nepsal. Ale já jsem měl kámo plný holinky. To už se nedalo. Se mi hrozně líbilo, jak psal, že hacker mi prostě kempí na topu, já jsem zmáčkl ten tabulátor a vidím to 1-1-0 hackerima, který si dal ještě kill na midu. Jo, to je pravda, on měl kill ze mě, že jo? No právě no, on na tomto půjžil nebyl ani jednou.